vás chtěla přivítat na happeningu Spacáky než stačí. Otevřete hotely, který reaguje právě na tuhle tuhou zimu, kdy lidi, kteří bydlejí v domech, tak si mají kde schovat. Ale ve chvíli, kdy člověk žije na ulici, tak nemá možnost zalíst ani do knihoven, ani kamkoliv jinam i díky covidové situaci. A proto bychom chtěli apelovat na všechny zastupitele, aby zajistili opravdu důstojný a teplý bydlení pro všechny občany České republiky. A teď bychom si dali nějakou písničku a pak by moje kolegyně přečetla prohlášení za naši iniciativu. Uvedu naši kolegyni z iniciativy za důstojné bydlení. A než nám přečte naše prohlášení, tak bych chtěla ještě říct, že simultánně k této akci probíhá stejná v Brně, která se snaží zase apelovat na zastupitele v Brně. Děkuji moc, dobré ráno. Vážení zástupci místních samospráv, všichni nyní prožíváme velmi těžké období. Již mnoho měsíců se potýkáme s pandemií, která má nejen dalekosáhlé zdravotní, ale i sociální důsledky. V těchto dnech navíc teploty klesly hluboko pod nulu, což citelně zasahuje i ty nejzranitelnější z nás, lidi žijící na ulici. Lidé bez domova dnes čelí zvýšeným rizikům najednou. Stejně jako každý z nás jsou ohroženi nákazou nemoci COVID-19, mrazy je však vystavují také riziku podchlazení, omrzlin nebo dokonce úmrtí. V dnešní době je pro ně také těžší získat prostředky k obživě a jsou tedy mnohem závislejší na pomoci od různých organizací. Obracíme se tedy na vás s výzvou. Otevřete hotely a hostely, které dnes zejí prázdnotou. Zajistěte tak co nejvíce lidem a rodinám bezdomova alespoň provizorní ubytování v teple a důstojných podmínkách. Touto cestou se během jarní vlny pandémie vydali například Londýn a Lisabon, ale také Praha. Z pražské zkušenosti několika otevřených hotelů víme, že toto opatření nejen chrání lidi bezdomova před nákazou a mrazem, ale lepší životní podmínky vedou také k jejich fyzickému a psychickému zotavení. Pro podnikatele může být takovýto pronájem hotelu místní samosprávě vítanou finanční pomocí. Tím spíše, že se nepotvrdily ani obavy z nadměrného poškozování hotelového vybavení. Zřízení humanitárních hotelů k tomu není pro samosprávu příliš finančně náročné. Ubytovaným lze pomoci s vyřizováním dávek hmotné nouzy a tak si mohou ubytování sami platit z doplatku na bydlení. Vytvoření humanitárních hotelů a hostelů samozřejmě není definitivním řešením bezdomovectví, protože tím je jedině standardní a stabilní bydlení. Nicméně jejich zřízení je osvědčeným a všestranně výhodným přechodným řešením. Pokud je ubytování zajištěno dlouhodobě, několik měsíců až rok, lidé si mají šanci zařídit běžné bydlení nebo například získat sociální byt. V tuto chvíli je ale důležité jednat rychle. Během letošní zimy jenom v pražských ulicích zemřelo více než 10 lidí. Víme, že samosprávy už v tuto chvíli dělají mnohé. Kromě zřizování a podpory sociálních služeb, často také organizují tzv. Zimní opatření, jež mají většímu počtu lidí bezdomova zajistit základní pomoc a nocleh v teple. Nyní jsme však v situaci, kdy tato běžná opatření zdaleka nejsou dostatečná. Míst v noclehárnách mnohdy není dostatek a někteří mají kvůli stávajícím závažným omezením důvody je nevyužívat. Lidem bez domova dnes pomáhá mnoho lidí dobrovolně, ať už vařením teplého jídla nebo sbírkami oblečení a dalších věcí denní potřeby. Takováto pomoc je a vždy bude potřebná, ale darovat spacáky k řešení této situace nestačí. V době pandemie a krutých mrazů je jediným dostatečným řešením nabídka celodenního teplého a bezpečného ubytování. Ještě jednou vás tedy vyzýváme. Udělejte v tomto těžkém období to, co můžete a zřiďte humanitární hotely pro co největší počet lidí bez domova. Nenechte lidi umrznout na ulicích. Já bych chtěla přivítat pana Zábranského, paní Janovou, zastupitele magistrátu a dát jim, když tak prostor, jestli se k tomu chtějí nějak vyjádřit. Tak dobrý den. Já vám především chci poděkovat, že jste upozornili na tohle téma, které já osobně považuji za velmi důležité a myslím, že není lepší doba v průběhu roku, než tahle mrazivá v zimě, kdy na to téma upozornit a kdy mluvit o tom, že naše společnost není schopná
vybavit, připravit ubytování nebo podmínky pro to, aby všichni mohli spát pod střechou a mít vlastní bydlení. Hlavní město se snaží změnit tu situaci. My jsme už na začátku zimy v roce 2019 začali měnit kvalitu ubytování pro lidi bezdomova tím, že jsme místo jedné z tradičních nocleháren, které jsou součástí zimních opatření, otevřeli celodenní ubytovnu určenou pro lidi, kteří jsou nejvíce zdecimovaní na zdraví právě pobytem, dlouhodobým pobytem na ulici. Na to pak navázalo otevření 6 hostelů loni na jaře, na začátku karantény, kdy jsme na ta zimní humanitární opatření navázali právě otevřením hostelů. Nemusel nám to nikdo připomínat, bylo to zjevné, že tohle přesně je zapotřebí udělat. 4 z těch 6 hostelů zůstaly otevřené vlastně až doteď a budou ještě pokračovat, tuším, do konce června, jestli se nepletu. Pokud se mému kolegovi Adamovi Zábranskému nepodaří sehnat něco dřív, ale k tomu on vám pak sám řekne. I vlastně na letošní zimu jsme připravili celodenní ubytování, nejenom ty noclehárny, vlastně zase ještě v rozšířeném počtu. A s ohledem na tu extrémní podobu zimy jsme v pátek otevřeli další hostel s kapacitou 78, téměř 80 lůžek, který podle mých informací je víceméně zaplněn a je určen právě pro lidi nejskřehlejší, kteří tam mohou zůstat celodenně, nemusí jako v tom nastaveném, nesmyslném uspořádání, které tady je už léta zavedeno v celé České republice, ráno odcházet, aby se tam večer zase vrátili skřehlí. Takže na to myslíme. To, co nás v tento okamžik vlastně limituje nejvíc, není kapacita hotelů, které bychom mohli samozřejmě otevřít, ale jsou to personální kapacity. Takže si říkám, že možná tuhle příležitost využiju k tomu, že pokud byste, abych vám řekla, že pokud byste někdo měli sami čas jít na brigádu nebo pomoci do těch hostelů, kde schánějí zaměstnance, tak určitě budou rádi a ocení to, protože to je to, co vlastně teď je zapotřebí. Samozřejmě, že já si naprosto jasně uvědomuju, že hotely a hostely není dlouhodobé řešení. Je to krátkodobá věc, která pomůže lidem přežít, ale ne dlouhodobě důstojně žít. Proto se nám, myslím, v radě zatím daří alespoň v tento okamžik schánět ubytovny, o kterých řekne Adam, a myslím, že nebo je určitě potřeba především zajistit důstojné bydlení, dostupné, cenově dostupné bydlení a pomoc lidem, kteří jsou dnes na ulicích nebo kteří jsou ohroženi bezdomovectvím, aby mohli bydlet důstojně. Díky, já jsem Adam Zábranský, jsem radní pro bydlení hlavního města Prahy a byl jsem jedním z těch lidí, kteří prosadili vlastně spolu s Milenou na jaře minulého roku vlastně to, že jsme si pronajali postupně těch 6 hotelů, hostelů a poskytli tam ubytování pro lidi bez domova. Tehdy byla kapacita 350 lidí, pak jsme to v létě stáhli teda na 4 objekty s kapacitou 200 lidí a já vlastně to považuji za velký úspěch. Byli jsme první a myslím si, že bohužel i jediné město v Česku, které vůbec do něčeho takového šlo. My jsme se inspirovali například právě v Londýně, kde ovšem je potřeba říct, že tam to byla hodně ta vláda, která na to vyčlenila obrovské prostředky a řekla všem obcím, poskytněte ubytování všem lidem bez domova. Chceme to, tady na to máte peníze, což se v Česku nestalo. Nicméně, jak říkala kolegyně, teďka se otevřel další objekt, takže kapacita je nějakých 270 lidí. Jenom pro vaši zajímavost, 13 lidem z těch 200 ubytovaných se podařilo už přejít do trvalejšího řešení, našli si bydlení, našli si práci, což 13 lidí z 200 se nemusí zdát jako moc. Na druhou stranu pořád,
Na druhou stranu, jak už říkala i kolegyně Milena Jonová, tak je potřeba říct, že pro ty sociální pracovníky, kteří od začátku v těch hotelech pomáhali těm ubytovaným, tak to byl neuvěřitelný zápřah i kvůli tomu covidu, kvůli těm všem ostatním věcem, co potřebovali dělat. A ze začátku prostě nebyla kapacita na to poskytovat těm lidem intenzivní sociální práci, která je potom může dostat do toho, do něčeho lepšího, trvalejšího. Takže až vlastně v posledních měsících se začalo dařit těm ubytovaným zajistit si bydlení, zajistit si práci a postupně se začínají přesouvat. My taky jsme už před 2 lety zásadně změnili pravidla sociálních bytů. Předtím město vlastně sociální bydlení v podstatě neposkytovalo. Nám už za ty 2 roky se podařilo pronajmout 350 bytů lidem v nouzi a právě začínáme pronajímat byty i některým z těch ubytovaných, kteří si podali žádost o pronájem bytu, což nějakou dobu trvá vyřídit, ale už se to postupně daří. Takže myslím si, že jsme ukázali, že tady ta aktivita, o které se vlastně mnozí lidé obávali, říkali, že ti lidi tam nevydrží, že to všechno zničí, že stejně je to jenom na chvíli a vlastně to vůbec nemá cenu, protože potom je vyhodíme na ulici, tak ten projekt běží už skoro rok a bude běžet minimálně do půlky tohoto roku. My jsme se taky podařili vlastně nakoupit za hlavní město nějaké objekty, tak abychom tam ty lidi mohli přesunout, aby to byly opravdu vlastní městské objekty. Takže jsme ke konci minulého roku vyhlašovali soutěž. Bohužel nám přišly jenom 3 nabídky, které nebyly úplně vhodné, takže se nám to zatím nepodařilo, ale pořád ten záměr máme, protože vnímáme, že minimálně na ta zimní období je tohle prostě asi lepší cesta, než veškerou pomoc lidem bez domova jako směřovat na noclehárny. Tak to asi za mě. Tak já bych k tomu možná jenom ještě dodala, že jsme strašně rádi, že jste přišli a za ty věci, které se snažíte dělat, ale ještě bych ráda dodala, že jako pointou téhle akce není, jako že současně chceme jako vyzdvihnout některé tyhle ty pozitivní příklady, které by se mohly stát třeba nějakým jako určitým know-how. Nicméně jako nejde jenom jako po Prahu a nejde jenom o ten magistrát a my bychom chtěli, aby se třeba to naše prohlášení třeba i vaším prostřednictvím šířilo mezi lidi do dalších měst a aby se jako to za A řešilo na více místech než jenom tady a současně, aby se to teda do veřejného prostoru. Aby se to... Jakože to téma by se mělo dostávat do veřejného prostoru, aby vznikla prostě nějaká komplexnější politická vůle ukončovat bezdomovectví a měla by se to stát jako hlavním cílem a to bychom chtěli připomínat, že je skvělý, že se dělají nějaké jednotlivé věci a je to strašně potřeba, ale že je potřeba nějaká jako dlouhodobější práce, tak jenom, aby to zaznělo. Já jsem Marek z kolektivu Food Not Bombs, z jednoho z mnoha, který v Praze vlastně přes 20 let fungují a přes 20 let ukazují a snaží se neustále připomínat to, že jsou tady tisíce lidí bez domova, kterým se dá pomoct úplně jednoduchou cestou, třeba jim nabídnout ty domovy. Všechno vlastně podstatné tady zaznělo a mluvilo se o tom a je skvělý slyšet, že je tady nějaká vůle tu situaci měnit, ale za těch 20 let minimálně v Praze ten kolektiv funguje a za těch pár let, co jsem měl součástí, tak jsme se naučili být trochu skeptický vůči veškerým slibům a vůči veškerým možnostem. Je skvělý, že se tohle v Praze může dít a že to může být inspirace pro další města a minimálně sám za sebe musím říct, že s nástupem korony nevidím větší solidaritu a naopak větší fronty u nás na rozdávání jídla, takzka zdvojnásobení.
jestli tady ta iniciativa poběží dál a budou se rozšiřovat hotely, dokonce i na pár set míst kapacity, tak jenom doufám, že to jednoho dne dojde až na tisíce míst kapacity, protože v Praze žije skoro 5000 lidí v aktuální nouzi, kteří žijou vlastně na ulici. Pokud za sebe můžu něco říct, tak prosím, pomáhejte lidem a u spacáků to fakt nemůže končit. Jestli se dá těmhle akcema něčeho docílit a jestli můžeme něco chtít, tak je to furt vytvářet tlak na lidi, tlak na příslušní orgány a tlak na organizace, které s tím můžou něco dělat. Ale musíme začít aspoň trochu u sebe. Jestli je něco zbytečného a v této době úplně jako bez významu, jak je to třeba smrt umrznutím. Jestli v Praze jsou tisíce prázdných objektů a stovky míst v hotelech, tak je, myslím si, nejenom naše povinnost na to apelovat, aby se ty místa otevřely, aby se něco tak zbytečného jako umrznutí už nikdy jako nekonalo. No a já to nechci zakončit jenom tak jako ošklivě. Stavte se na čaj a třeba řekněte lidem, že se s tou situací dá něco dělat.